هلا اجا الزعيم العظيم علادين مدفقر. الشعب يقول اني حاكم كريم. Takže my vás vítáme tady, přemýšlíme o tom, že uděláme nějakou novou sérii. Budou to třeba pranky na lidi nějaký. Tady je ještě Peli. Jo. To je, protože já dneska nemám v pohodě ruku, mám zase rameno někde, víte, no v zadní části těla. Budeme ten prank dělat s Pelim. Tady ty dva skřetí a já budu natáčet levou rukou. Tak jo. Jo? Ty krávo, ty Tak jo, ten týpek. Takže budeme dělat, že jo, imaginární provaz, to všichni znáte, to je taková klasika na rozjezd. Takže, a já to budu natáčet levou, takže zatím. Čau lidi. Ten se na ně vysral. Au. Kamion. Nuda. Tak o 5000 let později.